to jediný hat-trick v mý fotbalové kariéře a bylo to proti mému milovanému klubu, proti Spartě, takže jsem si toho moc cenil. V Teplicích vládne na podzim 1999 velká euforie. Žlutomodří zbrojí na předkolo Ligy mistrů a na zápas proti mistrovské Spartě doráží 18 000 diváků. Vyprodaný stadion sleduje fantastické představení. Jeho hrdinou je bývalá opora Sparty Michal Bílek. 34-letý veterán prožívá svou poslední ligovou sezónu v kariéře a na stará kolena si připisuje svůj první hat-trick v české lize. První dvě branky střílí netradičně levačkou, tu poslední už svým typickým způsobem z pokutového kopu. Teplice porážejí Spartu v nádherné přestřelce 4-2 a spoluhráči odnášejí Bílka na ramenou. Bylo to na sklonku mé kariéry, bylo mi 34, táhl mi na 35. rok a to utkání se nám strašně povedlo. Byla tam vynikající kulisa, bylo vyprodáno. Pamatuju si, že to trénoval Spartu, trénoval Ivanaše, Tomáš Osický nastoupil proti nám a ten zápas opravdu byl neskutečný. První gol byl centr do pokutového území, Brabec vyhrál hlavu, dal to pod sebe a já levačkou jsem dával něco kolem malého vápna. Druhý gol jsem dal z vápna levou nohou, kdy taky jsem se dostal k nějak odraženému míči a trefil jsem to ideálně a myslím, že v poslední minutě to byla penalta. Pro mě to bylo opravdu specifické v tom, že jsem tam hrál od 7 let, podařilo se mi probojovat do Ačka, tam jsem získal poměrně dost titulů, takže na Spartu jsem měl vždycky krásné vzpomínky, mám je doteď a hrát proti ní vždycky je pro každého svátkem. No.